stredu večer sa v Cinemaxe uskutočnila predpremiéra filmu Babovžesky 3 pod taktovkou režiséra Zdeňka Trošku v rámci filmového turné v Čechách a na Slovensku. Premiéru filmu si vychutnali návštevníci, ktorí sa mohli zúčastniť aj autogramiády s režisérom a niektorými hercami. Chodili vy ste na katechizmus? Ten tvoj katechizmus umen. Letná komédia Zdeňka Trošku je úsmevným príbehom zo súčasnej juhočeskej dediny Babovžesky, ktorá s nadhľadom, tak trochu v duchu Slnce seno, sleduje nedorozumenia a zhody náhod, ktoré poriadne zamotajú hlavy jej obyvateľom. Žizuzek, množte sa a dete, no tak sme tady! V treťom pokračovaní môžeme sledovať, ako starosta Stehlík pripravuje plán pomsty pre dedinské klebetnice, čo sa líniovo prelína s obecnými slávnosťami hasičského zboru a s návštevou kontrolórky z Bruselu. Film sa dočkal svojho tretieho pokračovania. V čom vidí úspech tohto filmu jeho režisér Zdeněk Troška? No práve, že tá divácká odezva prvého dílu, ktorý sa stal predloni nejúspešnejším filmem vôbec v Českej republice, dokonce sme predhonili i Hobita, tak ako nám dala pokyn tomu, aby sme pokračovali ve vyprávění tohoto příběhu. Takže byl druhý a teď je třetí závěrečný díl, takže to bylo na žádost v podstatě. No a budoucí, nebo jsou tři Babovřesky. Dědinskou klebetnicu stvárnila Dagmar Havlová. Já jsem se narodila v Praze na Žižkově a tam v podstatě ty pavlačové domy, co byly, tam tohle bylo běžný, takový ty babky. Protože se lidi scházeli na pavlači, tam si pokecali, teď byli drbny, říkali, hele, tamhle ta už je zase v tom, s kým to má, jo. Takže mně to nepřijde, já jsem v tom vyrostla. Vo filme si zahrala Jižina Kikinčuková v roli Boženy Němcovej. No já takové babky znám, dokonce i tu mluvu jsem si vypůjčila od jedné osoby. Akorát se by trošičku, jak bych to řekla, zjemnila ten výraz, protože na kameru to nemůžete hrát jako na divadle. Konkrétně mluvím to, co dělám na divadle, vlastně tomu Zdeňkovi to napovědělo trošičku, když to obsazoval. A užila jsem se z toho hodně legraci. Mužské postavy na předpremiére Babovžeskou zastával herec Radek Zima. Moje postava je, že normální vesnický kluk, my jsme ho nazvali, že to je takový Don Juan blb, protože jedna divačka, když jsme měli předpremiéru v Liberci, tak ona se mě zeptala, a vy jste takový normální, docela hezký, proč tam hrajete takovýho blba? Já jsem říkal, no protože to mám ve scénáři, ale jinak s blbem teda pevně doufám, že nemám vůbec nic společného. O očekáváních od filmu Babovžesky 3 hovorí manažérka Cinemax Martina Božková. Cinemax má velmi velké očekávání od této předpremiéry, jako aj prvá, aj druhá část předtím, které byly natočené, byly velmi návštěvné a ľudia sa na to veľmi zabávajú. Je to komédia, ktorá je určená, dá sa povedať, pre všetky vekové kategórie od tých 12 rokov. Pre Rádio Plus, Mário Špilberger.